Ahoj všichni, dneska se podíváme na životní příběh Heatha Ledgera, australského herce, který se nejvíc proslavil rolí Jokera v Temném rytíři, ale vůbec předtím, než film vešel do kin, tak Heath tragicky zemřel. Takže dneska se podíváme na jeho dětství, začátky i pík jeho krátký, ale nabitý kariéry a co má s jeho smrtí společného Mary-Kate Olsen. Pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a doufám, že jste si užili Silvestra a pamatujte, že jestli se to dá vyprat nebo vysvětlit, tak je to furt ještě v pohodě a vrhneme se na video. Heath se narodil 4. dubna 1979 ve městě Perth v západní Austrálii. Jeho mamka Sally je učitelka francouzštiny a ta taky důlní inženýr a automobilový závodník a taky teda založil vlastní slévárnu s názvem Ledger Engineering Foundry. Heath hrál v dětství šachy a účastnil se i různých turnajů a láska k šachu mu zůstala do dospělosti. K herectví ho inspirovala jeho starší sestra Kate, která byla herečka a později se teda stala publicistkou, takže tak trochu díky ní si v 10 letech poprvé zahrál ve školní hře jako Peter Pan a to odstartovalo jeho lásku k herectví. Ten samý rok se ale taky jeho rodiče rozešli a o rok později se rozvedli. Oba si potom po rozvodu našli manžela a manželku a Heathovi tak ještě přibyla sestra Ashley z matčiny strany a sestra Olivia z otcovy strany. Vztah jeho rodičů měl už delší dobu problémy a dokázali spolu nemluvit i celý týden a před rozchodem si už každý tak víceméně žil vlastní život, jenom prostě bydleli v jedné domácnosti. A když byl rozvod dokončený, tak Heath začal žít takovým polokočovným způsobem života, kdy prostě pendloval mezi jeho rodiči. Řekl, že si vlastně užíval, že třeba 3 týdny byl v jednom domě a pak si řekl, že je teda čas se na chvíli pohnout z místa a jel zase na pár týdnů do toho druhého domu. Tohle taky dalo takový základy jeho pozdějšímu bohemskému životu a s trošku nadsázky cestoval s tou samou taškou od 11 let vlastně pořád. Odmaturoval už v 16, aby se mohl konečně naplno věnovat své herecké kariéře a jeho první velký počin bylo Clowning Around. Původně to byl dětský seriál, ale později byl přestříhaný do podoby filmu. Jako spoustu mladých herců byl i Heath obsazovaný hlavně do dramat a romantických komedií zaměřených na teenagery. Prorazit se mu podařilo díky komedii Ten Things I Hate About You z roku 1999. To sice byl úspěšný film a Heath se díky němu víc dostal do povědomí diváků, ale pořád spíš jako taková ta dětská hvězdička. A vlastně bojoval s dost podobným situací jako všechny ty Disney a Nickelodeon hvězdičky, které jsme už rozebírali v předchozích videích. A pokud se chtěl vymanit z tady těch teenage počinů, tak potřeboval jednu velkou vážnou roli a tak na začátku tisíciletí odletěl do Spojených států, aby jeho kariéra nabrala na obrátkách. I když třeba v roce 2000 hrál vedlejší roli ve válečném filmu The Patriot, tak to pořád byla vedlejší role. On teda získal i nějaký hlavní role, ale buď to byly komedie, jako třeba film A Knight's Tale, kde teda hraje panošek, který se vydává za rytíře. Mimochodem tenhle film se natáčel i v Praze a na natáčení potkal herečku Heather Graham, se kterou pak nějakou dobu chodil. Dramata, ve kterých získal hlavní roli, nezaznamenaly až takovej úspěch. Jeho průlomový drama byla až Skrocená hora z roku 2005. Je to takový neo-westernový romantický drama. Společně s Heathem tam hraje i Jake Gyllenhaal a Anne Hathaway. A taky se při natáčení seznámil s Michelle Williams. Spadli si do oka, začali spolu chodit a necelý rok po seznámení a vlastně pár měsíců potom, co spolu vůbec začali chodit, Michelle zjistila, že je těhotná. Oni neplánovali mít ještě dítě, ale v roce 2006 pro časopis Rolling Stone Heath řekl, že to prostě byl osud a že jí chtěla udělat tady to rozhodnutí za ně. Jejich dcera Matilda se narodila 28. října 2005. Mimochodem Matilda se narodila o 2 měsíce dřív, než byla Skrocená hora vůbec uvedená do kin. Takže asi takhle rychlý to celý bylo. Skrocená hora se ukázala jako velmi úspěšný film, získala velmi dobrý kritický ohodnocení a spousta amerických kritiků ji uváděli jako jejich nejoblíbenější film roku 2005. Skrocená hora byla nominovaná i na hromadu cen, celkem si vysloužila 137 nominací a 85 z nich vyhrála a mezi nima bylo i 8 nominací na Oscara, což je opravdu hodně. Takže po nominacích se zájem médií o film a o Heatha jako tak
takovýho, který už teda předtím byl velký, ještě zvýšil a Heath s novinářem bohužel vytvořil dost problematický vztah. Někde se totiž vzala publikace, která Heatha vykreslovala jako nedůtklivýho a hrubýho, což jasně, že mohla být pravda, klidně se k nějakým novinářům nemusel chovat zrovna mile. Na druhou stranu paparáci někdy fakt neznají hranice, takže bych se vůbec nedivila, kdyby prostě někomu někde odseknul a bulvár to prostě vyhrotil. Tahle jeho pověst ale začala nabalovat a zašlo to tak daleko, že se rozšířila historka, že v roce 2004 dokonce plivnul na novináře. Proti tomuhle se ale Heath jasně vyhradil s tím, že ani za milion let by nic takovýhleho neudělal, že takovejhle rozhodně není a opravdu vlastně zraňuje jeho city, že se něco takovýhleho šíří. Na premiéře Zkrocený hory v Sydney pak celá tady ta situace vygradovala tím, že na něj a na Michelle novináři vodníma pistolkama. Po Zkrocený hoře si zahrál v australském filmu Candy, který teda vznikl podle knižní předlohy s názvem Candy, román o lásce a závislosti. A tam teda s Debbie Courtney hrajou takovej mladý pár, který je závislý na a snaží se ze své závislosti vymanit. Heath za svůj výkon byl opět nominovaný na několik cen v kategorii nejlepší herec a Academy of Motion Picture Arts and Sciences ho pozvala, aby se připojil mezi jejich členy. Je to teda ta akademie, která udílí Oscary a dostat se do ní můžete právě jenom na pozvání, takže to byl rozhodně velký úspěch. Jeho předposlední a i nejznámější role byl Joker, Temným rytířovi z roku 2005, když bylo ale veřejně odhalený, že Jokera bude hrát Heath, tak se to nesetkalo úplně s pozitivními ohlasy, protože předtím tady tu roli v Batmanovi od Tima Burtona stvárnil Jack Nicholson, který byl prostě diametrálně odlišný od Heatha a fanoušci i kritici byli k Heathovi skeptický, protože ho pořád tak trošku brali jako teenage ikonu a nepřipadal jim vhodnej pro tenhle typ role, taky byl podle nich moc mladý, protože mu v té době bylo jenom 27, když tu roli přijal. Režisér Christopher Nolan si ale dneška stojí za tím, že od prvního okamžiku ve filmu Heatha chtěl, údajně ještě před obsazením Christiana Bale'a, co by Batmana, tak právě Heatha zvažoval pro tady tu roli, ale nakonec se shodli na tom, že se na roli superhrdiny moc nehodí, ale měl ho jako takovýho svýho favorita na Jokera. A i když prej zkoušel i jiný herce, aby si byl fakt jistý, že vybral dobře, tak vždycky mu z toho právě nejlíp vyšel Heath. Navíc několik herců ani Jokera hrát nechtělo, protože se právě báli srovnávání s Nicholsonem a roli tak dostal Heath a stal se taky nejmladším hercem, který kdy roli Jokera stvárnil. Vytvořit takhle temnou a psychopatickou postavu rozhodně není jednoduchý a Heath s Christopherem v rozhovoru pro Empire v roce 2007 řekli, že se inspirovali hodně v Alexovi z Mechanického pomeranče, což pokud jste třeba četli knihu nebo viděli film, tak víte, o čem to je. Alex je ve zkratce člověk, který napadá a okrádá lidi jen tak pro zábavu a to v jistém smyslu dělá i Joker. Heath se do příprav na roli ponořil fakt na 100%, dokonce se na 43 dní zamknul sám v hotelovém pokoji v Londýně, aby na té postavě pracoval a psal si třeba i takovej deník, který psal stylem myšlenek, jak by ho podle něj psal Joker. Jsou tam strany divokých blábolů, který vlastně ani nedávají smysl, minimálně všem, kromě Heatha, ne? Jsou tam eseje o tématech, který si Heath myslel, že by Jokera mohly zajímat, jako třeba slepí děti nebo lidi s poškozením mozku. A během natáčení si pak v tady tom deníku listoval a četl, aby se vrátil do té postavy. Heath se podílel i na Jokerově make-upu, protože to byl jeho nápad, aby ten make-up vypadal tak jako ošuntěle, protože chlapi běžně make-upu moc nerozumějí. A tak chtěl, aby to vypadalo tak, že by prostě naběhnul do drogerie, vybral by něco levného a pak by to na sebe nemoc precizně napatlal. Takže když ho potom maskéři líčili, tak Heath různě svrašťoval obličej, aby ten make-up vypadal obnošeně, že ho prostě na sebe už má několik dní. Taky bych tady chtěla zmínit jeho jizvy, protože Heathův Joker je ten jediný, který má jizvy od koutku rtu. Tohle prej taky měl vymyslet Heath. Těmhle jizvám se přezdívá Glasgow Smile a je to způsob, jakým skotský městský gengy jizvily své protivníky. Ještě teda
jeden vliv na kostým měl právě Heath, bylo to, když je Joker v nemocnici a nosí uniformu zdravotní sestry, tak na té jmenovce je jméno Matilda, což je teda jméno Heathovy dcery. Taková fáma, která se jednu dobu šířila, je taky to, že Heath improvizoval tu scénu, kdy odchází z nemocnice, když začnou explodovat bomby, který on tam teda nastražil. Jenže v jednu chvíli ty výbuchy ustanou a Joker se tak jako zmateně otočí a snaží se zprovoznit přes ovládání, který drží v ruce. A když bomby skutečně začnou opět explodovat, tak ho to prostě vyleká. Jenže tohle nikdy žádná improvizace nebyla. Tady ta scéna byla napsaná přesně tak, jak ji můžeme vidět na obrazovce, a to, že se rozšířil takovýhle drb, akorát prostě dokazuje to, jak skvěle Heath Jokera zahrál. Protože to působilo tak opravdově, že si lidi skutečně mysleli, že to je pravda. Výsledkem tohohle všeho bylo, že Heathův Joker byl fakt děsivej jak pro diváky, tak ale i pro jeho spoluherce. Například Michael Caine, který hraje Alfreda, v jednom rozhovoru prozradil, že když natáčeli scénu, kde Alfred a Batman sledují video, kde jim teda Joker vyhrožuje, tak úplně zapomněl svoje repliky, když právě viděl Jokera na obrazovce. Slavná zajímavost toho filmu je i to, že vlastně to stejný se Michaelovi stalo i ve scéně, kde Joker nabourá Bruceův večírek, a tady ta verze se dokonce i dostala do filmu. Asi nejznámější scéna z filmu celkově je ta, kde Batman vyslýchá Jokera. To taky byla úplně první scéna, kterou společně točili, a aby udrželi energii na place, tak Heath řekl Christianovi, který teda hrál Batmana, ať ho prostě praští doopravdy. Což teda Christiana samozřejmě zarazilo, protože člověk, který ho vlastně ani tolik neznáte, vám řekne, ať jednu natáhnete. Navíc se to dá udělat tak, aby to jenom vypadalo jako rána, ale Heath si prostě trval na svém. Takže v té scéně, kde Batman praští Jokera, tak Heath dostane skutečnou ránu. A když Batman potom bouchne Jokerem o zeď, tak je to doopravdy taková děha, že s ním rozbije ty dlaždice na stěnách. Heath taky měl velkou lásku k režírování. Toužil posunout svoji kariéru až do režijního křesla a režíroval několik hudebních videí a zarežíroval se teda trošku i v Temném rytířovi, protože Christopher Nolan mu přenechal režírování těch domácích videí, kde jsou různý ty oběti, rukojmí, který pak Joker zveřejňoval v Gotham City. Temný rytíř se stal prvním komiksovým filmem v historii, který překonal tržby v hodnotě 1 miliardy dolarů, a také je to první Batman film, který nemá v názvu slovo Batman. Christopher Nolan řekl, že ho tak pojmenoval proto, protože chtěli natočit jiný komiksový film a nechtěli, aby zapadnul mezi další Batmany. Heath už se ale premiéry filmu nedožil, byl nalezený kolem 3 hodiny odpoledne 22. ledna 2008 svojí maskérkou Dianou Wolozin bezvědomí v posteli ve svém bytě na Manhattanu. Bylo mu jenom 28 let. Jenže teda Diana udělala něco, nad čím zůstává rozum stát, a místo toho, aby hnedka volala 911, zavolala Mary-Kate Olsen. A to ne jednou, ne dvakrát, ale 3x. A tady ta skutečnost se znovu dostala mezi lidi, když se virální stal jeden TikTok, kde teda jedna slečna mluvila právě o této situaci, protože před Heathovou smrtí se v médiích drbalo o tom, že asi 3 měsíce měl randit s Mary-Kate Olsen až do té doby, než teda umřel. A ten TikTok rozebírá to, že právě ona by mohla mít co dočinění s jeho smrtí v tom smyslu, že mu třeba dala nějaký prášky, který on pak nešťastně smíchal a zemřel. Nepomohlo tomu ani to, že tady ten TikTok, který se stal naprostým virálem, byl smazaný z internetu, takže samozřejmě spousta lidí řešila to, jestli náhodou právní tým Mary-Kate Olsen neposlal tý slečně nějaký mail s tím, že by to měla smazat, jinak ji dají k soudu, protože tady to, o čem se tady budeme teďka bavit, se vlastně nikdy nevyšetřovalo, nikdy se to nepotvrdilo, takže technicky za to by se to dalo brát jako pomluva a ta slečna by z toho mohla mít reálně právní problémy. Mary-Kate Olsen se v té době zrovna rozváděla se svým manželem Olivier Sarkozym a z videa o Olsenkách už můžeme vědět, že ten rozvod nebyl úplně poklidný. A Mary-Kate chvíli dokonce bydlela u svojí sestry, protože v jejich společném bytě bylo fakt dusno. 22. ledna 2008 v noci se Heath neměl moc dobře. Nemohl spát a k jeho problémům se spánkem se teda ještě dostaneme. On několikrát volal svýmu otci a povídali si prostě několik hodin, protože Heathovi nebylo dobře. Minulou noc zase volal se svojí sestrou Kate, vlastně kvůli tomu samému. Nebylo mu dobře a Kate ho doslova varovala před tím, aby si dal pozor na prášky na spaní a prostě nemíchal nic, co by neměl míchat. Abychom mohli líp
pochopit, co se té noci stalo, tak si musíme říct víc o Heathových problémech se spaním a s prášky. Heath měl prý problémy se spánkem od doby, co si dokáže vzpomenout, a ty se zhoršovaly ve stresových situacích, když třeba jednal o nějaký roli. Často, když nemohl spát, tak chodil do Washington Square Park v New Yorku, kde teda bydlel, a velmi brzo ráno tam třeba chodil na procházky, klidně už v 6 hodin ráno tam prostě kroužil po parku. Často se bavil s lidmi, kteří tam třeba venčili psy. Občas tam lidi chodili ráno hrát šachy a Heath se k ním přidával nebo si jen tak povídal s lidma, co tam byli. Prej často mluvil o své dceři a jak je skvělý bejt táto, ale občas to teda přerušil tím, jak moc unavený je. A prej opravdu vypadal dost trhaně, jenže prostě když se snažil usnout, tak to nešlo. Deníku The Times Heath v jednom rozhovoru z roku 2007 řekl, že minulý týden spal v průměru 2 hodiny denně, protože prostě nemohl přestat přemýšlet. Jeho tělo bylo vyčerpaný, ale jeho mysl pořád pracovala dál a dál a ani prášky na něj neměly prakticky žádný účinek. Během natáčení Temného rytíře bral lék jménem Ambien, což je už fakt silný prášek na spaní, ale jeho kolegové z natáčení se shodujou na tom, že si klidně vzal i 2 prášky najednou, protože ten jeden mu vůbec nepůsobil, jenom proto, aby se za hodinu zase probudil a dál spát už prostě nemohl. Což je fakt hrozný. Jestli někdo trpíte na nespavost, tak víte, jak strašná je ta nepřetržitá únava, když se třeba ve 2 v noci probudíte a prostě už nemůžete spát. Pak prostě jenom celý den cítíte takovou tu otupilost a tohle on měl vlastně pořád. Heath, protože nemohl spát, tak dost navštěvoval různé kluby, párty. Jeho kamarádi pro magazín People řekli, že Heath prostě dost pařil a v době, kdy se oni večer vraceli z práce, tak Heath to teprve začínal rozjíždět. Z baru pak celkem pravidelně odcházel až s východem slunce a místo toho, aby šel domů spát, protože prostě nemohl spát, tak šel právě do parku zahrát si šachy nebo pokecat s těma pejskařema. Na problémech s Heathovým spánkem se shodují snad všichni, kdo ho znali. Ať už to je jeho rodina, přítelkyně nebo kolegové z natáčení, všichni, kdo ho znali, tvrdili, že Heath prostě nespal. Často jim taky volal uprostřed noci, aby si prostě popovídali, a hudebník Ben Harper v dokumentu I am Heath Ledger vyprávěl, jak jednou Heath přišel k němu domů v 6 ráno bez ohlášení, aby se prostě spolu nasnídali. Heathův otec řekl, že vlastně ani jako malý dítě skoro nespal. A co se Heatha a návykových látek týká, tak vlastně existují 2 příběhy, z nichž teda každý si žije tak trošku svým životem. Jeden Heath Ledger je tichej, milej kluk, který nade všechno miloval svoji dceru, a druhý Heath Ledger je sukničkář a závislý prostopášník, který byl častěji v klubu než doma. Zdá se ale, že hlavním strůjcem příběhu o Heathovi a nejrůznějších návykových látkách je Rebecca White. Bývalá asistentka Naomi Campbell, která pro The Sun dala po Heathově smrti rozhovor, kde řekla, že ho viděla brát drogy. A to teda vůbec poprvé, když ho viděla. Mělo to být v domě Puff Daddyho v Los Angeles, kde měl za Naomi přijít a chtít po ní kofín. A na jiném večírku v Paříži ho prej viděla vzít si minimálně 5 extází. Prej se prostě najednou strčil do pusy a zapil je šampaňským, který pil rovnou z lahve. Shodou okolností ale je, že když v roce 2005 se objevilo video, kde Kate Moss šňupe kofín, tak byla Rebecca White prakticky klíčovým svědkem, který dal rozsáhlý rozhovor pro The Sun, který pak převzali další plátky jako Daily Telegraph a další. A v souvislosti s Heathem pak Rebecca pro Daily Mail tvrdila, že v době před jeho smrtí se Heathovo braní návykových látek vymklo kontrole a dokonce se měl bát, že ztratí péči o svoji dceru. A taky teda i dost nehezky se vyjádřila o matce Heathova dítěte, Michelle Williams, s tím, že Heath byl Adonis, což je teda podle řecké mytologie syn kyperského krále, který mu se prostě krásou nevyrovnali ani bohové. A o Michelle řekla, že byla ošuntělá a rozhodně nepatřila do Heathovy ligy. Co se vzhledu nebo kariéry týká, a nikdo prej nedokázal pochopit, proč se vlastně dali dohromady, což je prostě jenom zlý, nehledě na to, že Michelle Williams doslova hrála Marilyn Monroe. Tohle se ale samozřejmě chytla spousta dalších plátků, který tady ten rozhovor opět převzali a dál zveřejnili
zveřejňovali a jako třešnička na tomhle prohnilém dortu mi přijde fakt, že Rebecca dokonce nabídla New Yorkeru, že jim poskytne interní informace o Heathovi za poplatek $1,500, což teda New Yorker odmítl, ještě že tak. Takhle, já bych se ani nedivila, kdyby Heath někdy něco zkusil, nebyl by první ani poslední celebrita, ale myslím si, že jeho situace rozhodně nebyla tak vyhrocená, jak ji Rebecca popisuje, protože alespoň pro mě zní úplně srší, jak moc ona chtěla pozornost a peníze a tohle byla její jediná chvilka slávy. Já neříkám, že Heath byl svatý, Entertainment Tonight zveřejnil záznam z roku 2006, ve kterém Heath říká, že vykouří 5 denně a po jejich rozchodu s Michelle se proslýchalo, že Michelle chtěla, aby se odstěhoval právě kvůli návykovým látkám, který bral. Heathův publicista ale trval na tom, že reportáže o Heathovi a návykových látkách jsou nepřesný a já si spíš myslím, že než nějaký bílej prášek hrály v jeho životě roli prášky na předpis. Jistý je, že bral prášky na spaní, podle některých článků na nich byl závislej. To třeba jeho sestra popírá s tím, že ano, bral prášky, ale rozhodně nebyl závislej na opiátech. Řekla, že je bral, protože prostě nemohl spát a to, co se stalo, byla jenom nešťastná událost. V každém případě Kate musela vědět, že Heath bere hodně prášku a že má tendence je míchat, i když teda nemusí vědět, jak by spolu mohli reagovat, protože poslední rozhovor, který s ním měl, bylo varování přesně před tímhle, aby prostě nemíchal prášky, o kterých nic neví, na což on jí řekl, ať se nebojí, že bude v pořádku, jenže nebyl a za necelý 2 dny už nežil. Hlavní soudní lékař v New Yorku uvedl, že pan Ledger zemřel v důsledku akutní intoxikace kombinovanýma účinkama oxykodonu, hydrokodonu, diazepamu, tamazepamu, alprazolamu a doxylaminu a dospěli k závěru, že způsob jeho smrti byla nehoda způsobená zneužíváním léku na předpis. Oxykodon je lék proti bolesti, hydrokodon je taky známý jako Vicodin, diazepam můžete spíš znát jako Valium, tamazepam se používá na léčbu úzkosti a nespavosti, alprazolam spíš asi budete znát jako Xanax a doxylamin je sedativum, který se používá jako prášek na spaní. Heathův otec řekl, že jeho syn cítil tlak kvůli svému nabitému programu a snažil se přechodit zápal plic a zemřel, protože smíchal to, co bral na zápal plic a prášky na spaní. Během natáčení jeho úplně posledního filmu s názvem The Imaginarium of Dr. Parnassus totiž prej vypadal fakt nemocně. Jakože tak nemocně, že se o něj jeho kolegové báli. Protože když jste nemocný a do toho nemůžete spát, tak vám to rozhodně nepřidá. Christopher Plummer řekl, že si všichni mysleli, že Heath má chodící zápal plic. Zápal plic totiž klasicky způsobují viry, ale můžou být příčinou i paraziti nebo plísně. A právě zápal plic, způsobený plísněma, má obvykle průběh bez teplot nebo kašle, tak člověk, protože se prostě necítí tak zle, často si nejde lehnout a prostě nevyleží to, ale normálně s tím funguje. Proto se tomu říká chodící, protože ho lidi prostě mají tendenci přechodit, jenže toho může akorát zhoršit a může to být fakt nebezpečný. Abychom se ale vrátili k tomu osudnému dni, masérka najde bezvládnýho Heatha a 9 minut volá s Mary Kate Olsen, než konečně zavolá 911. A 9 minut je fakt dlouhý čas, volají spolu celkem 3krát, takže se předpokládá, že Mary Kate mezi tím volala ještě někomu dalšímu a pak předávala info té masérce. Ona v tu dobu nebyla ve městě, ale její bodyguardi dorazí do Heathova bytu ještě dřív než samotný záchranáři. A teď vlastně proč tam byli? Byli tam pomoc té masérce, protože teda Heath a Mary Kate, i když by třeba spolu nerandili, tak byli přátelé. Byli to tam prohlídnout, jestli tam nejsou nějaký důkazy, které by přihoršovaly Mary Kate. A je tak trošku bizarní, že Mary Kate Olsen byla úplně první, komu ta masérka zavolala, protože ano, ona mohla spanikařit. Ale pořád v jeho posledních kontaktech musel být i jeho otec nebo jeho sestra. A ještě podivnější je, že když vyšetřovatelé chtěli mluvit s Mary Kate Olsen, tak to odmítla s tím, že nebude mluvit bez imunity. Imunity od všech potenciálních postihů. Mary Kate'in právník dokonce 2krát odmítnul schůzku s vyšetřovateli, což upřímně nechápu, jak je možný, že mohla. Nerozumím tomu, že ji prostě nepředvolali, když měli podezření, že by v tady tom případě mohla hrát nějakou roli, ale prostě se tak stalo a je to jenom podivný. Jakoby prostě věděla, že jí může něco hrozit. Druhá věc je, že ona sama zneužívala léky na předpis, takže věděla, kde k ním přijít.
jít a mohla buď Heathovi poradit, kde si je má obstarat bez lékařského předpisu, nebo mu je sama mohla sehnat. Jenže Heath je zkombinoval tak nešťastně, že to nepřežil. Heath zemřel, než temný rytíř vůbec vešel do kin, takže nikdy nezjistil, jaký úspěch měl ten film a vlastně jak přelomový byl, protože to byl třeba vůbec první film podle komiksu, který byl nominovaný na Oscara, a to celkem 8krát. Získal 2 ceny za nejlepší mužský herecký výkon právě za roli Jokera a za nejlepší zvuk. Za Heatha Oscara teda převzala jeho rodina a jeho poslední film The Imaginarium of Dr. Parnassus ani dokončit nestihnul. On umřel asi v polovině natáčení a režisér Terry Gilliam se rozhodl, že i tak teda chce ten film dodělat. A tak za Heatha film dokončili Johnny Depp, Jude Law a Colin Farrell jako Heathovy fantazijní proměny. A všichni 3 herci svůj plat za film věnovali Matildě, protože Heath teda sepsal závěť ještě před jejím narozením. Takže podle té závěti se majetek měl rozdělit mezi Heathovy rodiče a sestru. A proto se teda herci rozhodli takhle. Heathův otec se ale pak o Matildu i Michelle rozhodně hezky postaral a oni rozhodně nestrádali. On se i nechal slyšet, že Matildino blaho je prostě pro něj úplně ta nejdůležitější věc. Film byl nominovaný na 2 Oscary a několik dalších cen a premiéru měl na filmovém festivalu v Cannes. Tohle už teda bude dneska ode mě všechno. Doufám, se vám video líbilo. Jestli jo, tak budu ráda za like a odběr. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!